Zdravíčko, právě se řítím k zemi na serveru NC Box, kam mě pozvali hodní lidé a odkud teď budu točit svou novou sérii ze serveru, z multiplayeru. Takže úvodní slovo. Tady vidíte mimochodem obsidiánovou kryptu, kde mě bytě mý kolegové, noví kolegové, zastavili, neboť jsem opustil svou postavu, nechal jsem jí tu stát a musel jsem řešit telefon. Když jsem přišel zpět, tak jsem byl uprostřed obsidiánového sarkofágu, samozřejmě, to tu je běžná praxe. Začnu zprostředka, ono se to postupně vysvětlí. Takže to sem nepatří. To si bude muset uklidit, tak kdo to udělal. Já se svým železným krumpáčem toho moc ještě nenadělám. Tak, já tu budu teď tak procházet, abyste se podívali, jak to tu vypadá na spawnu a budu teda vykládat takové ty organizační záležitosti, co nás čekají, pokud se budeme společně ubírat touto cestou. Tak, server NC Box. Dozvěděl jsem se o něm vlastně díky tomu, že jsem začal sledovat Lexona, jeho videa poučná naučná z modovaného Minecraftu. Onehdá jsem vás na něj upozorňoval. A zdá se, že jsem tam u něj komentoval tak mocně, až se mu zželelo a tedy pozvali mě na server, že bych si mohl zkusit zahrát s nimi. Takže ještě asi pod tímhle videem ten seznam neseženu, ale do budoucna určitě bude seznam lidí, co tu hrají v popisce videa. A takže jsem tady. Je tu nainstalovaný modpack FTB Infinity, Feed the Beast Infinity, nějaká pak v zásadě aktuální verze. A jak jsem pochopil, ještě ne teda plně, zatím to tak všechno intuitivně se snažím nasát, tak je tu jistá idea, že se na spawnu vybuduje v podstatě jakoby nějaká automatizovaná produkce a zásobárna všeho, aby když tu přijdete, tak vlastně vlastní základnu ani nemáte moc potřebu budovat, protože všechno v uvozovkách by mělo být k dispozici na spawnu. Zatím to teda je ve vývoji, ale například tady se můžeme podívat spawn srub, kde je prostě k dispozici celý ML systém, ve kterém je hromada věcí, které jsou, jak jsem pochopil, volně k dispozici. Tady jsem se taky tady, když jsem se tu objevil poprvé, tak jsem si tu, ne tu, ale tady teda v bednách, to jsou všelijaké takové ty napůl opotřebované nářadí s různými podivnými enchanty a tak jsem si tu vybral nějakou základní aspoň sadu pro začátek. A tady například je celé obrovské technické zázemí, kde jsou k dispozici prostě hromady zařízení, můžete si tu semlít věci, rozpustit věci, je tu painting machine, slaný spasov binder, tady je ME systém, tady jsou zase z Gendastry věci na včeličky, asi předpokládám, nebo tak něco, tady jsou prostě induction smelter, jo, je tu jako vybavená dílna, hackerspace bych řekl. A aha, tady jsou dokonce asi DSU z 640 tisíc, je to DSU, nebo jak se to jmenuje, Resonant Cache, aha, to není, kde jsou teda k dispozici zase materiály a tak dále. To v nějakém příštím díle uděláme procházku, já zatím bych jenom uvedl do úvodu. Tohle má mimochodem 5 pater, tady ten hackerspace, takže tam jsou zase další patra s dalšími věcmi a tak. A je tu prostě botania sekce, je tu Tinker's Construct vybavený baráček a tak dále. Tak, takže taková je idea, že teda se společně staví na spawnu takové nějaké všechno generující, všechno ukládající věc. Takže se budu snažit tímto směrem taky
to byl můj telefon, to je jak na schvál, zase jsem začal točit, tak všichni volají a pípá to všecko. Takže se budu asi snažit zapadnout do tohoto paradigmatu a teda víc toho, že základna je jenom taková jako maximálně noclehárna s pár bednami a to hlavní se bude dít tady na spawnu, uvidíme. Tak, tohle je vlastně předmluva k videu, které jako první video vlastně hned co mě pozvali, tak ten den byla velká společná akce a takové to jdeme všichni na vidra, tak v tomto případě jdeme všichni na nějaké bose z modu Witchery. Takže nevím, asi 6 lidí, myslím, jestli si tak odhadem jsme se sešli a teda natočili jsme tady tuhletu Witchery bitvu, která bude za chvíli následovat po této předmluvě. Je to zatím chaotické video, protože jednak jsem měl teda vlastně nově nainstalovaný Minecraft, protože Wi-Fi doby jsem neměl launcher, takže jsem si instaloval FTB launcher, tím pádem nový Minecraft je v něm. Nemám v něm své obvyklé klávesové zkratky, takže jsem si je postupně ještě dokonfigurovával, nemám pořešené pořádně hlasitosti, co se týče TeamSpeaku, přes který se to mluvilo, a moji hlasitost vůči kolegům a kolegovic hlasitost vůči mojí a všechny tyhle ty věci. Navíc teda je to teprve můj druhý server Minecrafti, předtím byla pekárna, kde jsem teda aspoň ty základy pochytil, teď už aspoň teda nejsem úplný nováček, ale stejně serverové věci zatím ještě moc jako taky neovládám, řekněme, hlavně nemám jasno právě v tom, co jak zatěžuje server, co je blbost stavět, co způsobí nějaké lagy ostatním a podobně, když si stojím na singlu, tak to neřeším a prostě valím to tam. A zatím jsem v zásadě asi nenarazil na nic, co bych musel zrušit a rozebrat proto, že by mi to moc zpomalovalo hru, ale na serveru je to samozřejmě jiné, takže furt jsem ve střehu a v úzkosti, že tady něco vlastně provedu a bude se pátrat a zjistí se, že to bylo u mě to něco. Ale samozřejmě jako nejsem zas takový nějaký úzkostný paranoik, takže jako beru to zároveň i sportovně a vím, jako, že to není žádná hruza a tak, ale prostě mám pořád, mi běží v hlavě ten task, který furt řeší jako tu ohleduplnost vůči ostatním, který mi zabírá část mého výpočetního mozkového výkonu. Takže tohleto nenastavení a novost se samozřejmě odrazila i v tom videu, které uvidíte, tam hlasitosti asi moc nebudou sedět a tak dále. Další problém je, že mám zatím, protože mi hodně hučí počítač a nechci, aby hučel ostatním do jejich vlastně TeamSpeaku, tak mám nastavené moje mluvení na stisk klávesy, že musím stisknout, mám na myši čtvrté tlačítko nastavené a to když zmáčknu, tak vlastně můžu mluvit a ostatní mě slyší. Což způsobuje, že pak je člověk si strašně jakoby vědom toho, kdy mluví, že jo, musí, normálně člověk něco vyhrkne a takhle tím, že musí nejdřív zmáčknout knoflík, tak si jakoby víc uvědomujete, že se chystáte něco říct a tím pádem vás to trošku paralyzuje a chaosí, že člověk je, jo, Američani mají dobré slovo self-conscious, jakoby ne sebevědomí, ale jakoby vědom si sama sebe, že v tu chvíli se pozorujete a to pozorování samotné vás vlastně, jo, jako když mluvíte před mnoha lidmi, když mluvíte s kamarády, tak se jakoby nevidíte, nehlídáte se každé slovo, když mluvíte před lidmi, tak jste si vědomi toho sama sebe, svých, co děláte s rukama, co děláte nohama a všechno to kontrolujete, snažíte se to mít pod kontrolou, tak vlastně podobně to, ten pouhý akt zmáčknutí knoflíku kvůli mluvení způsobí, že vám zvýší tady tu, nebo my, nevím jak vám, ale mě zvýší tady ten self-conscious a pak je to takové jako zatím nervózní a napjaté, ale to se časem vyvrbí. No a samozřejmě, jak tady vidíte ten obsidian, tak díky tomu, že jsem si furt nastavoval nějaké klávesy nebo něco, tak jsem každou chvíli musel čelit tomu, že mě někdo se pokoušel obestavit okamžitě, jakmile má postava zůstala stát. Ostatní si toho všimnou, že tu stojí postavička, která nic nedělá a že teda asi je v menu nebo něco dělá, nebo je opuštěná a majitel zrovna odešel do kuchyně řešit psa třeba, tak se vrátíte a jste v sarkofágu, takže tak. Takže ještě něco jsem k tomu chtěl. To video samozřejmě díky tomu teda, že jsem nováček a ještě se tu nevyznám a vůbec, tak jsem záhy byl mrtvý, takže video obsahuje
hodně záběrů, kde akci, která probíhá, slyšíte akorát zvukově, zatímco já jsem na spawnu a hledám cestu zpět, protože mi to zabilo, že jo, a jsem na spawnutý nově na spawnu a snažím se dostat zpátky ke kolegům, kteří zatím bojují s příšerami, ale stříhat jsem to zas nechtěl, protože kdybych vystřihl ten zvuk, tak byste nevěděli, co se mezi tím dělo, ale máte to takovou tu reportáž jenom jakoby dočasně zvukovou, než zase dostanu na bitevní pole. Připomíná mi to takové ty scény v nějakém americkém válečném filmu, jak se hlavní hrdina slyší tu dramatickou přestřelku jenom ve vysílačce a snaží se tam rychle dostat, aby pomohl, a než tam dojde, tak jsou všichni jeho kamarádi mrtví. Ale tady naštěstí to bylo naopak, než jsem tam došel, skoro teda, tak byli všichni nepřátelé mrtví. Ale ne, zabojoval jsem si taky slušně. Taky jsem, že jo, v tom stresu jsem pořádně nepochopil ten princip, kterým to Shadran celé vymyslel, tady tu bitvu, že teda máme knockback meče a looting meče a že třeba je používat správným způsobem, jaksi koordinovaně navzájem a tak. Jinak teda, jak jsem viděl už i v minulém, když byla velká výprava taky na nějaké zase jiné příšery, tak Shadran to má docela vychytané, že každý dostane konkrétní vlastně vybavení, aby poměr sil byl takový nějaký optimální a bylo to zábavné, takže Shadran je blázen v dobrém a vyrobí pro každého komplet brnění, komplet zbraně vlastně, a všichni jsme teda pak stejně vybavení a jde se kupředu. Server zatím vypadá velmi, velmi přátelsky, velmi rozumně. Zatím se mi tu líbí, ale to tak bývá vždycky na každém, že když je člověk nováček na serveru, tak je vždycky nadšený. Ale to neříkám proto, že bych čekal, že to bude, jako, že se to má zhoršit, ale tak prostě, že jsem si vědom teda i těch svých bias. Takže prostě dobrý zatím. Takže očekávejte, že budou teďka hodně, asi budu zanedbávat ostatní série, než se tu zabydlím, tak budu hodně natáčet odsud. V nejbližších dílech pravděpodobně nějaké turné po serveru, ukázky toho, co tu je, ukázky bydliště ostatních. Tady vlastně díky tomu, že teda je ta stavební síla soustředěná na spawn, tak vlastně, co jsem zatím viděl, tak tu asi nejsou žádná extra honosná sídla jednotlivých hráčů, ale vlastně hezká se to tady centrálně, takže nějaké jako ukázky toho, co mají ostatní hráči, asi jo, ale často to je jenom fakt jeskyně s bednama, co jsem viděl, možná někoho podceňuju a někdo tu má pořádný palác, tak v tom případě se omlouvám, ještě jsem neobjevil. Jinak se můžeme podívat na mapu, co jsem zatím našel vlastně, tak tady jsou nějací, jo, takhle vypadá vlastně zabydlenost, já bydlím teda tady, co to bylo, někdo jde po mně, jo. Asi bude Shadrana zajímat, kdo to postavil. Takže se tu bydlí poměrně blízko kolem spawnu. Myslím, že je nějaká dohoda, že do 1000 bloků od spawnu maximálně. Takže já bydlím tady tak nějak zatím, taky díra v zemi, zatím s bednama nic moc neřeším. Takže tolik asi úvod. A teď bude následovat Shadranovi se něco děje nehezkého. Takže teď bude následovat teda ta velká bitva z Witchery bossema. Takže zatím se mějte. Ještě jsem si vzpomněl, že bych se chtěl trochu omluvit několika lidem, kteří mě v poslední době zvali na své servery, což jsem musel odmítnout s tím, že toho teď točím hodně a nemám čas a tak dále. A teď najednou, že jo, NC Box, takže keci v kleci, ale je to tak, NC Box se neodmítá, to byla jiná nabídka, tam už ten server vlastně trochu znám prostřednictvím Lexona, kterého sleduju, a tím pádem
jsem se rozhodl, že tam budu hrát navzdory tomu, že mám těch sérií opravdu už roztočených hodně a pořádně to nestíhám. Takže brzo nějakou sérii asi utlumím a chci se věnovat víc třeba tomu NC Boxu. A vás, co jsem odmítl, sorry, no prostě je to jiný server, to byly neznámé servery, kam jste mě zvali, a přestože si té nabídky vážím, jako fakt díky, tak to dopadlo takhle, tak snad to pochopíte a nebude z toho zlá krev. A ještě je taková jenom drobnost tomu, jak k samotné té technice, jak vlastně to mačkání tlačítka na TeamSpeaku, jak to mění celé vyznění té komunikace, nebo jak to říct. Tak ještě takový další drobný postřeh je, že když natáčíte hromadné video, kde mluví 6 lidí, tak se skoro nikdy nedostanete ke slovu. Takže a nemůžete jen tak vyhrknout, protože musíte zmáčknout tlačítko a pak teprve něco můžete říct. Takže když těch 6 lidí mluví, tak já čekám, až bude chvilka klidu a pak můžu zmáčknout knoflík a něco říct. Takže mě v tom videu moc neuslyšíte. Což je v pořádku, já si nestěžuju, to je jenom taková technická poznámka, abyste chápali, jak to vlastně funguje a tak, abych měl nějakou omluvu pro mou zaraženost. Dobrý den, já jsem Šadrán a vítejte u další epizody z NC Boxu, kde jsme právě na spawnu společně s Tolakem, Zabijákem, Spikem, iOSem, Lexonem 78, Milanem a Peklivem. Ahoj! Halo, čau! Zdarve spole! Saloj! Tak a my se vydáváme teda na druhýho bose v pořadí z Witchery, kterýho budeme zabíjet, nebo po případě budeme zabíjet víc podle toho, jak se nám to podaří, a přesuneme se na speciální místo, protože jdeme ke Spikeovi, když tady je, tak v podstatě budeme zabrat barák nebo kousek za ním, že je tam to perfektní místo na to. Jasně. Tak veď. Tak a máme speciální armor znova. Hlavně gumové boty, který teda chrání proti pádům a který hned teda budou jasný, proč máme, a potom teda standardní železné věci. A jedna taková věc je železný meč a ten má dva enchanty, jeden z nich je knockback a druhý z nich je lootik. A to bude součástí strategie, lidi co mají knockback, tak budou zahazovat bose a lidi co mají lootik, tak ho budou se snažit dorazit. Hezky. Hnedka jsem zpět, já tady mám teďko buglej, já zase oblíbených pár čankůch, jak si vidím. Já taky vidím nečanky. Já bych jenom ještě dodal, že Shadron na něco zapomněl trošičku. Vážně? Půjdej. Mhm, představit někoho. Možná, okej. Okay. To jsou detaily. Tak představíme Paklima, našeho novýho vlastně... A nebo P? Peklima našeho novýho vlastně spoluhráče, který jsme teď přijmuli na server. Jo, no to je tak dobrý zabiják bossu, že jsme ho vzali do party. No já doufám, že dneska bych měl hodně vydržet. Ještě někdo zapalte ten tábor. Momentálně jsem zjistil, že nemám gumové boty, takže si letím zpátky pro spánci jezdit. Okay. Začněte beze mě, když tak, já přiběhnu. No my na tobě počkáme, v pohodě. Tak, já tady ještě teda rozdám jednu věc, kterou mám v baťohu, což je teda speciální potion, který už tam v baťohu, který už mám sebe. Což je tohle, když vůbec teda nebude dělat bordel, no, ne. Mezi náma, protože... Nevřel se všechny náhodou? Protože co? Nemám žádný. On má to těch prstí. 12 mám. Aha, já mám ten magnet vlastně. Když tak si jich nech, tak 6 u sebe a rozhoďte dál. Aka. Tak a co tady to dělá je, že vyrábí kubweby, kam to hodíme v podstatě. Bude to hodit až... to vrhli jak šváby, ty. A já mám jenom jeden, já nehraju. Víš jak slepice po flusu. Bude se to hodit teda, jakmile budeme chtít trochu bose rozdělit, protože se spawnou dva najednou a oni hrajou spolu a čím blíž jsou u sebe, tak tím jsou silnější. Že bude snaha je od knockbackovat dál a ideálně je chytit tady do těch sítí. Dobře. Takže to je taková instantní pavučina, jo? Jo. To jich rozdávalo, bo já jsem nedostal. A já si prosím. Tak a co se teď tady budeme snažit udělat je, já jsem tady teda položil takovouhle sochu malou. A já teda tady zkusím odmátit ty fence a zkusíme teda tady ty prédy, aby to zpívali. To je malý Šadrán. Ne, je to Steve.
Tady ten ti už tím šel zdrhá. Jo. Chyťte je. V pořádku, já je vypustil. Mám ho killnout? Ne, vůbec. No tak se pak pochytáš. Vraťte se vy parchanti. No a zatím to nevypadá, že by chtěli nějak uctívat. Jo, jsou to parchanti nevděční, to. Tak budu uctívejte. Já bych možná to zkusil i bez nich, jestli to by fungovat, ne, dobrý. Musíme je teda nějakým způsobem donutit, aby zapomněli, že tady je vesnice, aby to a se vrhli. Můžeme jim napršel mečem. Takže ideálně rozbořit asi všechny dveře, bych to tak viděl. To jsem měl říct, že Sekiru se nechal doma. Mrcha, on mi je otevřel. A. Všechno lítá ke mně. Čím to bude? Ninja. Ninja. Tady máš do jetpack, slyším to. Já. Já jsem se zase za plotem, tak jsem to chtěl přelítnout. Už ho sundávám, už jsem hodnej. Okay. A pořád tě do toho moc nechce, sičáku. No. Ale vem Lana a přiváž tě tam. Oni mají hrozně rádi ty fence, ne? Mně? Jo, Lana, já myslím, vem Milana. Jasně, vem Milana a Milana mě přiváž. Ale už to čmoudí, ta soška. Jo. Čmoudí? Jo, já mám vypnutý partikly, takže nevidím žádný čmoud. Už zas ne, ale chvíli čmoudila černě, nebo něco dělala. No. To je přesně to, co potřebujeme. Spíš potřebujeme, aby frajeři takhle k tomu naběhli a předklonili se, dali ruce jakoby k tomu. Tak to uděláme my. Jo, to myslím, že nezabere. Zase čmoudí. Modlíme se k tobě. Nastalo? No něco dělá, že čmoudí. A cvaká. Jo. Ale už je tady další. Pojď sem. Tam běž. Co to praská? To dělám já na to klikám. Vypadáte jako skupina podezřelých pánů, co se sklání k chlapečkovi a nabízí mu bonbon. Ale fuj. Je malý okruh kolem nebožáka. Ale odkopni ho a půjdeme s ním kus dál. No tak to je potřeba, ale všichni utekli. Oni utíkají všichni nahoru. Taky dáme nahoru. Hele, já mám sošku. Drhám. Jasně, že máš. Cítím chybu v Matrixu, mám takový pocit, že asi na té složce ještě budu muset udělat nějaký rituál. Kudy se leze nahoru? Ajaj. Takže se to odkl. To bude velice rychlý, já myslím, že mám na to všechno, akorát musím udělat. Tak já to se někam postavím, já tady to položím někam, jo? Teda můžu. Hoď to na mě. Hoď to na mě. Ještě jedno. To mají bylo. Vy sundej ten. Dobrý. To je taková jednostranná hra, tohle. Tak jo, za 5 minut jsem tady. To bude velice rychlý. Je, jak se modlej. A to je ústí, jak se tam uctívá i ten malinký, ne? Ten no. Protože ten ještě nemá rozum. Ale už vyrovalo. On vyrovalo se. Ty krásu. Kdyby to produkovalo rychlost růstu. Nemáš ještě jednu laso navíc? A já to zkusím teďko se 4, a než tak rozdám laso. Ale... Někdo je utrh. No. Tak spálně. Ale by stačil i Soul Windy, kde by měl. Okej, tak potřebuješ nějaký další. Tady je zdrhá. Tady mám, kdo mi hodil laso? Já už jsem tě asi ukrad. Melan ho má stále v ruce, hoď mi ho, já ho vezmu a budu nahánět. Za tebou. Už ho má Spike. Z jakého důvodu se on vždycky utrhnul a pak zase jdou pryč? Tohle se to třeba nepovedlo. Je to přestane bavit, uctívání. To přece nepřestane bavit nikoho, když jsou správně uctívání. Prozřou. A? Ale už tu máme něco. Okay. Ty kráso, ta je teda nadupaná. Dobrý. To bylo má proporce. Jo, orky. Orky jo, takhle. Co s ní? Co si máme dělat? Zabít. Zabít.
Jediná žena. Ty ono se to portuje, jo, vážně. I toho chlapa máme zabíjet. Zabít oba a ideálně je nenechat jich sobě. Jo, oni se budou množit a budou dělat další. A oni tu jsou dva, jo, aha. Je prsatice a... O co se to? Kdo to tankuje tentokrát? Já, asi. Ale... Jeden jde po mně. Kdo má ten útý? Já mám útý. Já mám taky útý. Ale všichni asi. Já mám kropek. A já. Vy všichni máte skromek to? Jo. Tam se dělá tak útý. A držíme ji u zdi. Tady ve velký jeskyce. Máte jí meče s mečem, ale... Je meč a meč. Dobrý, tak... Okej, okay, první je dole, teď toho druhého. Můžu být ten meč, ne už to. První dole. Au! Je tu PvP, mám dávat pozor? Jo, dávej. Ale vyměním za lootingovej za... No. Já mám looting, chceš looting? Jo, dám ti knopku. Už je mrtvej. První poznatek je z toho, že potřebujeme 5 těch goblinů, aby jsme to aktivovali. Co se s nima stalo? Utek rozhodl se nebo? V okamžiku, kdy jsme s Pauliak umřeli. Aj, dobrý. Takže jdeme hledat dalších 5, nebo? Jo, tak jsem plán. Já tady zatím teda dám Česku a do toho root, který z toho padnul. Tak natáhl jsem si... To padlo zajímavý. Já mám nějaký kuš? Co to je? To je průhledná ta Česka. Tools, mašipy. Jo, to je... To jsou zrovna ty dvě věci, které z těch bossů padají, takže je super, že jsme to takhle dropli na první pokus. Ten pásek, která se dává místo kalhot a člověk, který potom bouchá pěstí, jak může někoho vyhodit do vzduchu. A ten luk, která dává větší damage do lidí, kteří jsou ve vzduchu a potom teda láduje víc potom do luku šíp, je to rychlejší s tím střílet. A dává se to místo čestky. Ale mám takový problém, nemůžu ještě, najít... Ještě, že nespadlo z té ženský nějaká podprda enchantovaná. Podle toho, co to píše, tak ten toulec a ten pásek ještě ve spojení jsou dohromady lepší, když jsou dohromady. No. To je hezky. Takže kdo si to vezme na sebe? Kdo si věří? Ne, pak. Skvíd. To tam je, ty vole, dochytil skvida. Ten se taky modlí, ale to naplnil. To taky funguje, ale skvidem. A zkusil jsem to, asi ne. Ok, máme všechny. Jsme ready. Dejte ho do vody, chudák. A... No. Jsme ready na druhýho? Jo. Připraven. Tak jo. Jeden toho. Ještě potřebujeme toho pátýho se utrý. A dobrý. Jde. Když tak máme jednoho psí. Bro do ní! O. Sakra. Můžeme na to první ráno, to je nápěl, tak to je nějaký papu. No, letěl jsem to bolo, jo. Prášil jenom tady. Ale můžu dát kalhoty z Last Stand and 2 doma do sexu. A tady je ten druhej někde. Kde? Aha, na kopci. Aha, na kopci, ojojojojoj. Já myslím, že co mě dostávají. Je docela rychlej. Kde ta papa? Sorry. Jo, tu jsme dali. Dobrý. Au. Sorry. Jak kleští.
Utopte ho, Dobrý. Tak, další dole. Další asi není, protože už nebudeme mít, asi nemáme ho chobly, ne? A já myslím, že se jich tady možná ještě má. No, mnoho mám a důvěra další teda, já jsem mu jetpack zase. Ale kobold nugety ti z toho taky padají. Jo jo, je taky další celkem užitečná věc. To je právě ten důvod, proč to dělá. No a to dělám for fun hlavně. Ale jeden z nich spadlo i kuře, jo. Dobrý. Ale já si možná vezmu kalhoty s unstable dvojkové, pak se budou dít zajímavé věci. Ještě k tomu přijde nějaký oblečení s flimflem a bude to úplně perfektní, myslím. To smysl já tuláku, že se budu dít divné věci. No, oblíkni si je asko z vysoké výšky. Jo. To když si vezmu svůj luk. Ale už jsou tady dva, co se modlají. Nebo, znači to nebudu, nebudu. A další nikdo nevidí, jo? Dálky ne. Kdo má ten... Tamhle lítá jeden. Chtěl se normálně Milanem modlil, aby ti to pak proletělo kolem hlavy a netrefilo tě. Jeden modlivec, jo, už se zase zastavil, utíkal. Já obávám se, že kdyby tě to trefilo, tak by to asi nebylo veselý. A, já vidím třetího. No. Příště, až tady to budeme, tak to uděláme kus dál a budeme si pro ně chodit. To bych chtěl nějakou vesnici právě. Příště bude jiný boss, žádný stroj. Ale mám dalšího. Já nemám zatím žádnýho. Máme tady tři. Tak teoreticky za to já můžu vzít toho, který těží. Já ho potom nahradím. Dobrý, já mám dalšího a možná, že tam ještě byl jeden. Jo? Kde? Tadyhle na jich, od toho našeho místa. Jich je ves? Jich je se. Sound, jo. Ale nevidím, on se buď to se respawnul, nebo jsem blbě koukal. Krásno, já jsem se strachoval, že tady budeme dostávat, tak jsem se možná ještě supplink, tyjo, že bychom zasadili druida. Konec asi nebude třeba. Tam to jsme bychom mohli udělat Iron Golema, ne? Jo, mám další. Kolik jich vám bude potřeba? To už je poslední, nebo ještě budou potřeba potom? Jsou tady čtyři. Čtyři tam jsou. No. Takže... Dobrý, tak tady je pak místo, kde jsou, když tak další, jestli ještě bude potřeba. Jednoho teda vezu. Ještě můžu, co můžu udělat, že odchytím, zaběhnu domů a na spavnuje ve spav autospavneru. Oni nejdou, já už jsem to zkoušel. Nejdou? Ani v jedno, ani v druhém? Že se šli modlit ke mně pomalinku, už to vypadalo. Tak a mohli bychom udělat challenge, protože je to strašně jednoduché. Už neutečou. Takže nikdo nesmí používat meč. Co mi na to? Tak hodíme do kruhu. To zkusí nechtějte mi. Co by jsem zkusit? Jsme ready? Někdo šípy ještě. Jo. Takže já budeme používat kerbel, jo? Jo. Tady spadly šípy. Sýrokce. Goblinů. Já mám plno šípů. Jsme připraveni? Nikomu sebral asi. Oh. Ready. Já jsem. Okay. Lexan jetpack? Sundám jetpack, jasně. Už. Ok. Připravit, pozor. Hrajem. Máme na hodě svou. Máte na první ráno. Pozdě. Stromodru mě. Mě. Co ti udělal? Jo no, ty špatně. Oni se healujou, že jo? Tak chlapci, pošlete pěkně. Máte první pošlete strom vyrostu. Wow. Machá uši bomba. Nech mě, co jsem ti udělal? Pátě. Já proč nestříjí, když to máte vytlíčení? Pátě. No, to je to. Je to vajdu srdý. Kde je to? Oh, já chci to dohealovat. To mě chce pořád, to jde po mně. Co bys udělal? Za tankou. Slečím.
To skoro neubývá. Vykoštěná, teda ne. Co bude za chvíli? Ale aspoň jeden multi, který jsme mali ještě. Jo, to je pár šadrna. Já mám ho. Konečně po 200. Člověče, ty máš ten pásek, ne? Já jsem to vyhazuješ do vzduchu. Super, to je škvělý, jo? Trfíme. Jenom ta papa, hezky. Yeah, sorry, tuláku. Dobrý, je tam teďka uvězněná. Super. Tak ji doděláme. Tak jdeme vyspoubni. Sorry, Milane. Dobrý, dobrý. Ještě dáme toho pána. Pomalu ten... Právě proto mezi období to má pod 100. Dobrý, v pohodě. Uf. Akorát jsem mu asi trefil šipem, že z ní asi to moc nepadlo. Neházejte to po mně. Dobrá zpráva, špatná zpráva. Tady ty kobojevy jsou celkem dobrý, ale na to bose nezabírají. Je to skvělé, ale nefunguje to. Chci vědět do mě. Ale ten pásek je fajn. Jak to vypadá? Ale no tak. Hala lidi, nalejte to pivo z oken. Tak to je vždycky cinkne. Budou potřeba ještě další ty homoglobíny. Bude potřeba tady zmátit někoho, kdo hází ty poušny? Tak jo. Ale já nemám jeden. Já házím šípy, avajs. Ukažte mi ho. Já už žádnou nevím. Já ani zle, mimochodem nic ani žádný poušny u sebe nemám. Ne, to byl poslední, oni se aktivují netrstarku, já už jsem tam 3 prosnul, že to byl poslední. Už nebudou potřeba hobgoblin. Dobrý. Aha, dobře. Takže to už bylo všechno. Jo. Čau. Nazdar. Jsi pozdě. Čau. Jo. A je tady skoro nikdo. Ale máš různý zvuk, teda. Cože má? A Iluši. Použe to lepše. Jo. Už se to srovnalo. Já mám takhle trošku úplně u mikrofonu. Počkej, ne. Jo. Tak to nedělej. Rozhabus, no. Já to dělám schválně. Je trošku zmátl teda, alebo jsem viděl v obchode. Je na tajňačku na internetu, věře. My jsme teď přijeli z hub. Z hub. Rostou. Houba byl na houbách. Ok, tak jo, tak to by bylo teda, co by za bossem, vzhledem k tomu, že to byla nuda. Jeden takový detail, všiml jste si, že ta sucha teďka vypadá jako já. To je dobrý, ne? Jaká sucha? A to přijde furt stejná. To neřeš. Ty vole, za chvilku jsem na serveru, vole. Každopádně, já bych asi dal možná ještě bitku v tady tom armoru, dokud ho máme všichni na sobě mezi sebou. A začínáme právě ty. Tak já se ho zase oblíknu. Vydržte 2 minuty. Já nemám gumový boty. No ne, neutíkej předo mnou. Já jsem si zničil mezi těma streamy. Pojď si pro mě. Ejda. Kurá do Milana. Ne, já to nejsem. Co to jsem za to pan, když to robíš? A mám to. Tak ty jo, praskuli ti boty. Ty jo, kurá. Láku, kurá. Kde mám ten dead point? Ne. To se vám to hraje, když to nechceš udělat. Nemá nikdo hrobeček, už. Tak nevím. Se vám to hrajdy. Taky bychom mohli časem postavit jednu. Oni potřebovali takhle to jde. Vykopávám si brněníčko.
Jo, zase ten paintball. Šedra. Ještě někdo? Já myslím, že jsi vyhrál, že jsi to počítoval dobře. Až příhodný jméno na to. Poučení z minula, no. Tak já jsem na procesu expy. Je to poznat, když se podíváš do chatu, je to úplně jednoznačné. To není žádný poučení, to je srabárna, stejně jako předtím s tím svým jetpackem. A je to venku. Tak jo. Ne, mě chybí boty, kde jsem nechal boty? Já vím, u mě nejsou. Mě taky zmizely, oni se zničili asi, já je taky nemám. No. Aha. A mě už... Jo. Já mám. Ještě, ale z dorobili ta už je na prd. No, nějaké čínské. Mezi Čína. Shadrone, kde jsi objednal? Od Vietnamců. To je vlastní výroba. Made in Shadrone. Jo, tak to dělal ten Hoboglobin, jo? Jo, no. Teda vlastně, chci říct. Co? Homogoblin. Ok, tak jo, tak to by bylo teda. Posledně máme zabitý, looty polutovaný, raidropy padly. Bych teda poděkoval všem, co se tady toho zúčastnili. To by ještě... Díky. Nebylo! Já tam chci taky! Udělej prší, zhruba o půl hodiny dřív. Udělej hodinový speciál. Příště. Příště tak budem. Jo, tak to bude všechno teda. Nebude! To nebude. Takže děkuji, že jste se podívali na tady tu epizodu a shledanou. Díky. Čau.